finally got that on tape. Very good, Cook. mm uvádí. Bylo nebylo. Žil kdysi bohatý kupec, jehož nejmilejší dcera se jmenovala Pel. Kupec ale přišel o vše během jediné děsivé bouře a jeho rodina byla zrujnována. Štěstí je však neopustilo. Děti jsme zachráněni. Potřebujeme nové šaty a parfém a seznam. Nic nezapomeň. A co pro tebe? Mně stačí růže. Ztracen uprostřed lesa objevil kupec něco úžasného. Je tam někdo? Je tady vše. Tady skoro. A jejich život se změnil. Mé dary vám nestačí. Pro koho je ta růže? Pro mou nejmladší dceru. Chce za tu růži můj život. A když neposlechneš? Zemřeme. Všichni. Otče, ne! Vezmi mě k hradu. Zavez mě k tomu netvorovi. Jmenuji se Bel. Přišla jsem vyměnit svůj život za otcův. Neskoušejte utéct. Můj les vás pohltí. Čí je to hrad? Patří jen mně. Mluvíte jako ostatní muži. Zklamal jste mě. Splním všechny vaše touhy. Oblékáte se jako princ, ale jste jen zvíře. Co vy o mně víte? Nic. Možná byste raději zapomněl. Máte pravdu. Zaplníte tu prázdnotu. Podvolte se. To je z hradu. Když vás tam zavedu, zrušíte můj duch. Jestli se nevrátíte, zemřu. Musím se k němu vrátit. Je to mé jediné přání, jediná touha. Kráska a zvíře. V kinech od 13. března.